Kam byste jela, kdybyste mohla cestovat časem? Já jsem Tomáš Machalík a naproti mně sedí paní Veronika Sovadina-Kašáková, která pomáhá mladým lidem z dětských domovů, aby nestráceli domov podruhé. Vítejte v MPI. Já děkuji za pozvání. Jsem ještě zažila ten režim malá velká třída, stejný v oblečení, jedna umývárna, jedna sprcha. Určitě si poslechněte tenhle díl s Veronikou Kašákovou, protože to je člověk, který přesně ví, o čem mluví, když mluví o dětech z dětských domovů. Minulost už nezměním a všechno jí znám a ne vždy mám na ně hezký vzpomínky, takže bych se podívala, kde tak jako za těch 40 let budu.